Smith & Wesson dal na trh nový Rescue. No a ten aspiruje asi na nejbrutálnější záchranářský nůž, jaké kdy trh spatřil. Nejenom, že je celokovový, takže je opravdu cítit, že to je pořádný kus nože. Má ještě tu drsnou úpravu omšelýho železa. To je Stonewash, Blackwash asi ne, spíš Stonewash. Pískový náznaky střenek. Mohutný rozbíječ oken. Řezač popruhů s vlastníma břitama. To je opravdu kus železa. Ten na svém oblečení dlouho hledat nebudete. Stačí prohmatat jenom tu stranu, která jde víc k zemi. Já to přeháním, zase tak strašně těžký není. Ono je příjemný mít v ruce něco, o čem víte, že tam máte. Zajímavý klip se dvouma obloučkama, to je opravdu dlouhý a je potřeba pořádně zajistit ten kus železa v kapse.